Jan Leinweber se narodil roku 1937 v Hartmanicích. Vyrůstal v domě nedaleko místního rybníka. Začátkem roku 1945 bylo Janovi 8 let. Ke konci dubna, když už se blížila, nebo byly už takové řeči, že bude končit asi válka, protože lidi už nějaké informace měli. Já jsem s našimi s rodičema byl v Stodolíne, něco připravovali, já jsem tam byl a teď viděli, že tady po silnici nahoru jedou koně. Byl to zásobovací nějaký oddíl. A přijeli k tomu rybníku, tenkrát ten rybník byl ještě, protože tam se i koupalo kdysi. Přijelo tam možná takové 6 až 10 vozů s koníma a kupu vojáků. Slíkli se, holili se, umývali se, dávali koním pít. A jednou se ve Stodoli u nás objevil voják a ukazoval takhle nahoru. A on takhle otevřel, měl nějaký takový kabát dlouhý, otevřel a otec říká, to je Rusák, podívej se, má ruskou uniformu. Tak otec tam vzal žebřík, postavil takhle žebřík a on vylez nahoru. O záhadném Rusovi, který se u Leinweberových objevil, toho příliš nevíme. Snad jen to, že měl okolo 40 až 45 let, byl vyšší postavy. Měl boty plné cigaret, které nejspíš někde ukradl. Chvíli na to přijelo komando SS v obrněných vozidlech. Zamířili k vojákům u rybníku a pohádali se s nimi. Po hádce SSáci odjeli a vojáci se od rybníku přesunuli na náves, kde postavili polní kuchyně. Netrvalo to dlouho. Najednou takový malý oficír německý přišel. Otcovi říká, ať jde s ním, že tam přijdou německý vojáci a že budou několik dní ubytovaní po všech barákách. Vojáci, že půjdou na postele a my všechny, že si máme lehnout. Otec se s nimi jako dohadoval, on říká, ať nemluví, že tam za chvíli jsou, že se ubytujou. Dal na zem takový plachty, na to dali slámu, přišlo 6 Němců. Ale to byli už starší chlapi, já si myslím, jestli to nebyli záložáci. A ten jeden byl rozumný a říká, jako otec mu nějak porozuměl a nějak to lámal, říkal, na nás se nezlobte, my jsme obyčejní vojáci, nás povolali a my jsme museli jít do války. A on říká, já mám doma truhlářskou dílnu, mně se nechtělo, nemyslete si, a že já musím dneska tady po Evropě rajtovat. My si lehneme sami, my si lehneme na tu slámu, vy si ležte na postelách. Takže máme s váma jako soucit a víme, že to pro vás je šok. No ale tak šli, tak se ubytovali, jako no, tam si to zrychtovali trochu, ale měli bouchačky, a jak leželi celou noc, měl každý bouchačku u sebe. Máti měla strach, říkala, tak nahoře máme Rusa na půdě, tady leží 6 Němců. Teď co, povídám, já mu musím taky dát najíst. Říkala, třeba to rozumí, třeba ne, já zanesu kočce. Ja, tak vždycky ho vzala toho mlíka nebo něco chleba, tak mu tam dala a ty vždycky ráno jako šli tam nahoru na ten náves, na tu snídaní, co jim tam jako vařili v těch jejich kuchyních. Pak se zbalili ty Němci, odjeli. A on tam ještě byl ale 2 dny a vždycky se sebral a šel pryč. Šel jako směrem tam, jak se jde za Kravín, až na tu horní silnici, protože tam tudy jezdili Němci potom s těma vozama i s autama a to už byl opravdu skoro konec, protože už věděli, aby si zachránili život, tak co kolikrát co vézli, tak už vyklopili do příkopy a no, pokud měli koně, tak třeba pokud byl tažný kůň, tak sedli na koně a jeli pryč. Ten Rusák pak přišel, podal jako ruku a šel pryč. Ještě před odchodem Leinweberovi Rusovi naposledy pomohli. Jelikož ztratil svoji čepici, dali mu hasičskou, aby alespoň přibližně vypadal jako voják. Už ho nikdy víc neviděli, ani o něm neslyšeli.